Zdravíčko dámy a pánové, vítá vás Elde Vampirius u dalšího videjka z herní série World War Z. Dnes dokončíme Jeruzalém, čeká nás třetí část Tech Support. Máte se na co těšit, užívejte, komentujte a jdeme na to. Já jsem měl za 10 Eček, takže pohoda. Já rok stará. Jako za 10 Eček dobrý, ale asi bych za to nedával jako. Minulé rok stála 30. O, oh, to ještě dám, že za ní chtěli 60. Ježišmarja, ty tady bude mít furt toho dědu, jo, celou dobu. Jo. Jej. To mi neříkej ani ze srandy. Tak to zapomněl. Jo, je vidět, ženská řídila, jak to dopadlo. Nebo spíš doktor. Nuri, děkuji za flow, vítej. Au, mina. Tady idiot. Hele, mine, claymory. Že prejdeme potichu, že? Někdo říkal. Jsi claymory. Tak když někdo tady prošel... Ty idiote, nestřílej mi to pod nohy, kurva, ty vole. Bíráš mi hrozně HPčka, vole. Au. No, dobrý, dík, vole. Kdo to hodil? Tady jsou claymory na zemi, bacha. Aha. Jsme hrozně namačkaný na démonovi, vole. Tady šutíme, on čutí mě, vole. Bacha na ty miny, vole. To stále se bolí. Bacha na miňásku. A máme tu brokovnici. Se mu to trochu nerýbilo. A breaching charge. Headshot. Tak co odpálíme? Počkej, co? Máme se zase garáže. Nice. Co tu máme pěknýho? Vole, tak se musím healovat, vole. Amo. Bum. Kurva. To, co? What? Co jste to po mně jebili? Já hodím C4 a... Co ty bríče, vole? Mám bríče, jedno, jestli chcete. Machine pistol secondary in double barrel, nope. Mám kartu. Dobro, poprostředku radši už. Alright, Green Goblin, let's go! Alright. Ještě se můžeme podívat sem, když už jsme tady teda. Je tady něco? Jo, je. Boom. A jo, vybuchuje to. Vybuchne i ten vozík. A tu kartu máme dát kam vlastně, jo. Kam chce dát tu kartu? Nikam. No, můžeš musím opravit mezi půlkama. To bridge, no. A kurva. Dávám bridge. Charge is live. Tu jste. Oh yeah. Moving to the bunker. The bunker is up the hill on the left. Banka je after left. Jaký defensky ty? No, konečně mě. Ta normálnější dana. Zvanej není. Oj. Já se jenu. Sorry. Jo. Jo, počkáme na defense a pak tam to dáme. Počkáme, že rozářete ty defensky a pak to tam zapnu teda. Baka! Přemýšlím, že to defensku. Aha. A jo, dostanu se sem. Aha. No, zkusím karabinu. Jedna defenska tu. Scout rifle. O, sport karabina. Pojď. Máš víc nábojů než ta brokovnice. A kam to cpete ty defensky? Mám tady... Čude. Ale máte machine gun. Opa. Můžem? Co? Asi hej. Můžu mu dát tu kartu a zapnout hordu? Co jo? Munice plná. Maže. Když doktor dělá
Ajťáka, vole. Tak to vždycky dopadá. What? Šmejni! Krát jsem se zrovna healoval, on explodoval. Tak už byl tady, že? Má munici, Tureta, má munici. Ach, pojď. Ne, zase odpaluješ, démone. Já ne. Já jsem tady rozházel klimory všude. Ne. Tady šíku zrovna u jedný stojíš, jo. Já vím, ale tak je to spojenecká, že? Vím, že na mě někdo vletí, tak to nebude, že jo. Bum. Je prdel. Bum. Doplňte munice a zdáme. Pojďte, pojďte, pojďte. Já nemám mu. Stejně, ale se no, pozor! Dělejte, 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 stahujte. Já jsem ty krás, co tam toho je. Tak couvej. To je headshotu, zdarma. Stihne to, dívej. Bum. Ach jo. Já bych se moc nespál, ale za chvíli dostanu zase rek. Demone, tady jsou dveře, a já tam nemůžu jít. Co ty vole hro, what the fuck? Tak co to je za dveře, když do nich nemůžeš jít? Ty se podívej, tady jsou dveře jako kráva a ty nemůžeš projít. C4. Tak je, tyvo, tak je zavřu a nenechám je takhle, tyjo. Aha. OK. Můžu to takto zavat? On utekl. On se tam zavřel? No. To je hajzl. On je safe. Jo, takhle. A prej může mi do prdele, že už nás nepotřebuje. Takže... Jo, takhle to tady je vyšlené. Hej hoši! Nic jsme tady. Počkej, my máme nějaký defense, že už na nás jde horda? Jo. Oh. Tak, hevina, pojď. To otvírám tak strašně pomalu, že to ani není vidět. Máme tam žvouna vevnitř. To je další. Právě dokřičel. Zas půjdou z druhé strany, jo? Jo, jo, jo. Tady je munice, pojď, taťkovi. Ty vole, hoši, kurva. Já
Pojďte dovnitř. Tam je nějaký plyn. Už nemusíte střílet, pojďte. Jo, já jsem úplně... Já nemůžu zabít, já jsem to sakle, konečně. Amo. Já jsem tam byl mě takový mezi autem a to, a nemohl jsem mě zabít. Teď už neprojdou. A to je on čo. Takže hra na to myslela, dívej. Prc. Tak pojďte. Pojďte zombové, snažte se. Hopa. Boje. Ah, medkit, davaj. Network is solid. That's going to work. We cover the dock. Get him some time. I can't do it alone. Okay, well, what do we have to do? We've got to power up the array. Fire up the startup on the console downstairs. Hop. Nic není. Není, no. Ale zavřem to zase zpátky. A tady něco je. Jo, tady. Automatická tureta. Aha, tady to budem bránit, jasný. Hop. Protect. Paráda. Za tebou demony. Hop, prdele. Za tebou, vampe. Au. Co sem tam táhujete ty pracky, pazůři? Au. Sare, haršo. Asi umřu. Jo, já chápu, že tam je, ale... Kurva. Prepare. Drž to, demone, já si hýlu. Au, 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 au. Smiley! Don't die today! Au, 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 au. No musíme jít dolů to zmáčknout, že jo? A oni mě tam... Chyba, kolik vydrží, what the fuck? Třetí zásobní nemusí. Jo, jen tak tak. Třetí zásobní se na něj vyšel. No, tak to zmáčkneme. To má tekturat. Dám si rychle metky. Aha. Ještě mám, že mám ty životy navíc. Mám náboje, kurva. To jsou zbraně. Já jsem si říkal, že tu něco slyším. Bo. Zavřeno, zavřeno. Tyva, doktor nám utíká. Bo. Opravit. What the hell? To mu hodil granát. Au, dík ty vole. Já bych vás za tohle kopal, ty vole. To je ten velký, že by ho dal tureta. Zastřelil. Good. Opravu dole ty dveře. Ať to nechodí tak rychle. A já jsem, vole, bez HPče, to. To co je, demone? Kde jsi, dímunku? Hlídám doktora, vole. Jdem za dímunkem. Reloading, tak. Pojďte do hajzlu. Oni se tam zavřeli, nebo ne? No, teď. Tady jsou defensky. Tady zase chci. High voltage grid. Dáme to sem, když půjdou, polezou kudy. Prdele.
Ten doktor, a jo, on to zavřel. Good. Tady je medkit, Aršo. Ok, ok, ok. A tam se nedá jít. Do prd. Bridging charge, mám to hodit? Máme. No mám. Druhé. Třetí. Phoenix! We need evac, please respond. Remote charge going out. Aha. Boom. Boom. Pistole a... Druhé. No, hele, Luka, mám noha. A co bude jednodušší, dát to tam nebo tam? Je tu dlaji. Oh. Tam, je tam něco zajímavého. Tak to jo, to je docela. To safe. Tak jedem, děcka. Servus. A jedem. Nazdar, koule. Je, tamhle jsou další ty věci. Ah. Jo. Slyšíš ženu? Co ti trvalo tak dlouho? Oh, holy shit! Chainsaw, tak to vystřelím brokovnici a beru motorovku. Ale dívej se, jo, co tam přilítne. Edep, Creamer. Payload heavy. Pozor! Z druhé strany, poběžej. Here we go again! Nice. Well? Au. Já si hral s motorovkou a on mi ustřeluje granátem. Tak pojď, ty dostaneš motorovkou, pojď. Jsem z druhé strany, jo, ty vole. Ty vole, to je šílenost došit, ty vole. Hoši, hoši, hoši. Už jdu. A motorovka jde se mnou. Ta motorovka je best. To porcuje, ty kráso. Co z druhé strany, to jede, ty vole. Jak to padá, ty vole, jak tršej úplně. Nejsou tam ještě C4, asi ne, že? Hele, běhač. Destroy. To je parcovačka. Motorovka má benzín. A kde byla ta munice nějaká? Holy, pojď.
Dávám munice do těšáků. Harších tady dostává rakety, jo. Nemáš nápoje, víc, bo? A, tam jste. Okay, kde došla munice? Dělej. Už jdu. To by to trvá, to je straš. Víš, jak je ta motorovka těžká? Tak nemáš tahat motorovku, vole. A víš, jak silná? Ale hovno. Ti zdá? To je čumku tiché. Tak tohle bylo hustý. Tak už jich moc asi není, vole. To ne, no. Prej, tyhle, už se s váma snad nebude, budeme muset na vás střet z vesmíru. Akorát škoda, že jste bedny z munici, to fakt nedává i těm těžkým zbraním typu motor, granát to bude spol, no. To by bylo asi možná moc OP. To jo, slasher, first. Tinkat se normálně, tyjo. Demolition expert, survivalist, tyjo. Patnáctka. Uf. Kdo 16. Krása. Já jsem spokojen, chlap. Fire trapper. Tak, pojďme up na 11. Spokojenost. Veliká. Cože, co to mám? Bounty Hunter. Teď mám zase nějakýho toho. Jo. Teď budem za rusáky. Nice. Takže dámy a pánové, příště se můžete těšit na moskovské mise. Hodnoťte, komentujte a těšte se na další videjko. Zatím na viděnou.